osudový pokoj. Jedna, deset, nebo žádnej? Vylosovali jsme číslo dvě. Musím měl pokoj číslo dvě. Pokoj číslo dvě je tady. A jsme tady. Já se podíváme. Co nás čeká na pokoj číslo dvě? Jsme na pokoji číslo dvě. To je neuvěřitelné, ty vole. No tohle, svět neviděl. To je úplně něco neuvěřitelného. To, že jsem já, ten týpek, to je pezej, ten týpek, kterého chci mít doma. Jo, tady je sprchový kout, to je uvěřitelné, to se jen tam nevidí, aby tam byl sprchový kout. A tady pěkně, mají to tady pěkně vyřízený, víte, ale to mě jde dál. A teď velkou blokou očekávání. Tak tohle ještě neuvěřitelnější ve světlu. Světlo svítí, víš to ke světlu, jo, to mi spíš padne na hlavu. Tak to je úplně úžasný. Jak se taková strašně lečí gazelka, ale není to špatný. Není to špatný, dámy a pánové. Není to vůbec špatný, to se jen tak ne... A víte, co se vždycky dělá, když přijete. A postavil se, musíte padnout. Asi mi něco spadlo. Ale nejdřív je potřeba se zpěchovat. Na to. Škoda. Noce víc. Mě to nerozbil. Ne, všechno v pohodě. Okay.